Také to lidi zase tady, zase tady ten čas, kdy musíme přemýšlet na úplně totálníma kravinama a cítit se u toho trošku chytrý, no. Já myslím, že u tohohle cítit se chytrý fakt nikdy nebudu. Máme tady hru, která se jmenuje Brain Game. Tady v té hře, jak už podle názvu můžete poznat, tak jako měli bychom fakt jakože přemýšlet. Takže co tak znám jako z těch typů her, tak tady u tohohle vůbec přemýšlet nemusíte a vy prostě vyberete jenom nějakou extra perverzní možnost, protože to většinou je to správný. Ale uvidíme, třeba mě to překvapí, jsem o to mega zvědavej. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, a nebo si když tak mrkněte, když tak jdou do popiska videjka na merch. No a hele, jak vidíte, že to je ten první úvodní obrázek, tak prostě mám asi evidentně pravdu to, co jsem tady před chvilkou říkal. Jdem se o to vrhnout a začneme takovýmhle krásným tím, že prostě máme doplnit C-čko do welcome. OK, to je úplně totálně těžký jak svět. Ježma, take good care of the baby, jasně. Musíme teda evidentně asi sebrat mlíko z krávy. Wow, to je fakt skvělý. No a samozřejmě to mlíko dáme dítěti a dítě přestane brečet. Hurá. Ve třetím levelu máme teda prej upéct nějakou tu pořádnou pečínku, no ale jak to uděláme? No samozřejmě musíme vzít ovečku, dáme ji takhle nahoru a jo, ovečka pěkně už se tam hezky pekla, propejkala se. Ale už je to tady, no dobře. How to make your dream of a perfect body come true, jasně, prostě ona chce mít pořádně velký prsa. No a tak samozřejmě udělá tu nejdebilnější věc, kterou můžete udělat, a to, že si vezme prostě do podprsenky evidentně asi nějaký jídlo, buď to jsou pomeranče nebo melouny, no protože tohoto jabka nás to pro nebudou. No já přemýšlím, co tam teda dáme, já bych teda viděla si spíš na to, že dáme teda. Počkej, ne, že jo? Takže počkej. Ne, takhle ne. Jo, ne, jo, to je ideál. Ona chce mít pořádný melouny, WTF. Who is the beauty? Kdo z těch tří je ta krásná holka? Takže pojďme to vyzkoušet. To není ona. Jak to máte udělat? Tady to taky není ona. A tahle ta, počkej. Já teďko trošku přemýšlím nad tím, jak to máme sakra zjistit, jo. Ježišmarja, to je chlap, kámo. OK, takže já mám teda vždycky jako zatáhnout za ty vlasy. Jo, to vypadá, že to je ta kráska, ne? Nádhera, hele, super. Máme to správně, já jsem velmi rád a ne, děkuji, to nechci. Who's the monster? Kdo z těch tří je monstrum? Já to nevím proč, ale očekávám, že to bude tady ta holka nalevo. Takže počkej, vezmeme kapesníček a utřem, jasně, tak co tady ta? No jasně, to bylo úplně totálně jasný. Počkej, by nevíte, to si uvědomil, že jsem řekl, že to je holka nalevo. To měl říct, že holka napravo, co? Já jí pokračujeme dál. OK, hele, tohoto auto evidentně musí zaparkovat sem a tohoto auto zaparkuje sem. Takže pojďme to zkusit, dáme start a v pohodě, nenarazili do sebe. Je, help the beauty to lose weight. OK, tady tahle ta holka chce prostě schodit. My jí k tomu prostě musíme pomoct. Dáme jí tyhle ty boty, ne, boty jim nemůžu dávat, tak proč ne? Taky dáme tady ten běhací pás nebo prášky. Hej, co se děje? Já teďko reálně trošku nechápu, jako co teda po mně chtějí, díky, já dělám to, co vlastně ona právě chce, ne? Jakože prostě chce s hůrou. Já už to chápu. My musíme dát prostě ty balónky a tím, že jí dáme balónky, tak prej zhubne, jo, proč jí to nadnese. WTF. Již má help them, tady máme takovýhle obří mráček a my musíme jít teda tady ty holce s tím psem pomoct, asi spíš i ty kočce, aby tady teda nepršel. Tak dáme mráček do háje a už pršet nebude. Easy. Wow. Máme spojit tyhle těch 6 věcí nějak, jo. Takže počkej, tady krev dáme teda z krví, jasně. Vláček dáme z železnicí a dáreček dáme hezky tady krásně pod ten stromeček. A je to hotový. Ježíš Mariané, kámo, Titanic. OK, takže pane, prosím vás, pojďte k týhletý holce a jo. Udělali jsme pořádnou scénu z Titaniku, kterou Makina úplně totálně zbožňuje. Co je tohleto? You should do something for him. Mám teda prej pro něj něco udělat. Bajdě, mám tady takovýhle nůžky, tak tohoto ustřihnem a spadne mu to na hlavu a jo, on vymyslí ten zákon o té gravitaci. Ježíš má save the little girl. Mám tady tu holku prej jak zachránit. Dáme tady takhle kámen a on narazí. Jo, wow, to je super. Takže jsem vlastně zabil jednoho člověka v autě. Wow. Stop the ghost from climbing out. Sakra, mám tady nějakýho ducha. Počkej, já mu dám teda přes hlavu. To teda samozřejmě půjde, nebo televizi, ne, vypojíme to. Yes. Ale co si tak dobře pamatuju, tak když byl kruh, když jsem ho viděl, tak vlastně tam to bylo dělané tak tím stylem, že i když jste vypli a tu televizi ze zásuvky, tak ona stejně furt neustále šla z té obrazovky ven, takže jste si moc nepomohli. Co bude výsledek? A počkej, takže máme teda dát teda dohromady. Takže vědec plus něco speciálního bude podle mě výbuch, jo. A tady máme teda strom, tady máme samozřejmě svaly, takže jo, já myslím, že úplně totálně ideál, máme to správně. Collect poop, ježiš ne, prosím. Prosím ne, já nechci získávat tady prostě, vy víte co, proč?
Proč bych to měl sbírat, boha? Make your girlfriend happy. Máme teda udělat tady tu naší přítelkyni teda šťastnou. Takže máme jí teda dát asi nejspíš teda jako peníze z kapsy, jasně. Dáme jí více peněz, ještě více peněz. A je mega šťastná, jo. Takže teďko bych chtěl říct, že nejlepší cesta, jak získat ženu, je si prostě koupit. Díky, hro, ty jsi pak jako dementní. Kámo, co s těma hrama je? Já to pak nechápu, jako kdo to, koho tohle to napadne. Jak tuhle tu holku máme pořádně rozveselit? No takhle, buď jí dáme tenhle ten diamantový prsten, to prej ne, dáme jí auto, taky ne, dáme jí peníze, taky ne, anebo prostě, já nevím, dáme měsíček úplně totálně do háje, to by dávalo logiku, ne, možná. Počkej, co se děje, boha, dáme jí ten měsíček? Jo, aha, já už to chápu. Ten měsíček jakože místo její pusy. WTF? Help Mr. Sloat cross the road. Jasně, takže mám teda asi nejspíš... Jo, aha, dáme to za něj. Co to je za kravinu? How to let the boy win? Jak teda udělat to, aby ten kluk teda jako byl právě dole? Protože vím, že holky hrozně rádi jsou, když můžou takhle nějaký od toho kluka prostě držet nahoře. Já si to fakt pamatuju, mi to taky dělali. No a vezmeme si kámen? Ne, vezmeme si melon, vezmeme si telefon. Počkej, jak to mám sakra udělat? Jo, aha. Tu holku dáte do prostředka. Wow, to by mi fakt jako nenapadlo. Find the youngest chicken, takže někdo z těch slepic je ten nejmenší, to není ona? Ne, počkej, tak kde je nějaká nejmenší slepice, kámo? Tady? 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 To je ona? Jo! Find the students who sleep in the class, takže kdo z těch týpků spí? No ten spí, ten chrápe. Počkej, a jak to máš ale jakoby... Ten chrápe, vážně. Find a sexy dress for her, jasně, takže nějaký teda sexy outfit pro ní máme teda vymyslet, jo, tak tyhle ty šaty? Ne, ty prej nejsou dobrý, co tyhle ty šaty, ty jaký ne? Tyhle ty? Kámo, tak jaký šaty, já nevím, sexy dress, kámo, nevím, jaký mám šaty najít, boha. Hej, for real, já třeba teď vůbec nevím, co mám teďko dělat, hej. Jo, počkej, oni jsou ještě tady nějaký jedny šaty vedle, ježišmarno, jsem si fakt jako nevšimnul, tyjo. Help the tortoise win the race. Ok, dáme start a... Počkej, co ten králík, jo, my ho zdržíme, aha. Jo, tak to by mě třeba vůbec jako nenapadlo, no. Počkej, my to máme zase znova, nějak si ze mě legraci. A jak to mám sakra jako udělat, jo, počkej, já mám takhle nejde klikat, aha. Dobře, už jsem si říkal, že to bude i po třetí, díky bohu, že ne. Stop the dog from running the red light, jo, takže počkej, dáme teda zelenou a to je všechno. Vážně? Help the kids get rid of the bad guys. Ježišmarja, tak co uděláme, dáme pizzu tomu týpkovi, dáme jí baseballku, ne. Aha, jen to posunem a i tady mamka. No jo, a co mám teďko udělat? Já teďko nevím, protože teda ta mamka taky nechce tu baseballku, tak teda teďko nevím, co se sakra bude dít. Jo, aha, já už to teďko koukám, prostě tu růži máš dát tomu týpkovi a on najednou, že se bude klanit tý holce. Dobře, pokračujeme dál. Which girl is not wearing a wig? To je sakra wig. Já třeba teďko nevím, co je sakra wig. Možná na to přijdeme, jako uvidíme. Možná já vím, co je asi wig. Wig je paruka. Jo, hele, holka má paruku. No jo, dobrý, pohodička. Já v tom nevidím žádný problém. A počkej, ona prej to není, tak jako... jo, takhle já měl dát, že prej, která to nemá. Sorry, já jsem to bral úplně obráceně. Help the Hercules, to je Hercules, dobře. Tak dáme toto do háje a už to má jenom 1 kilo. Easy, je spokojený. How to be a winner in life, jak být prostě vítěz v životě. Vidím to asi na to, že mu nějak jako něco tady upravíme, protože takhle to nebude, nebo počkej, já teďko fakt nevím. Já fakt nevím, kámo, co mám s tím teďko udělat, hej? Ten level 30 je fakt nějaký podivný. Kámo, já třeba vůbec nevím, co teďko s tím mám dělat a vůbec nic mi nefunguje, ani reklamy nic, takže já teďko nevím, co mám dělat, jo. Asi to tady bohužel budeme muset ukončit, takže pokud se vám videjko líbilo, hodně lidi samozřejmě like, pokud chcete pokračování takových dalších her, tak samozřejmě mi to dejte vědět, prostě mega moc rád. A my se uvidíme, když tak někdy příště. Tak se zatím mějte a zatím čus.